Jdu přidat taky linky. No, já jsem se inspirovala Adele. Já jsem, jakože já nejsem takový profík jako Ádia, ale řekla jsem si, že si udělám takový jako zobáčky, nebo nevím, jak to mám nazvat. Ale tak jsem se udělala malinký linky, no, tak doufám, že to je v pohodě, že se vám to líbí. Takže jdu přidat Áďu. Zdravím Lil Jacob. Tak a jdeme se kouknout na Adélku. Let's go, už přidávám, nebojte se. Šupal, like Adele. 4 minuty zpoždění, člověk to čeká, že to bude přesně. A omlouvám se, měla jsem. Zdravím jen Denču, ahoj Dany. Měla jsem krátké, nebo měla jsem potíže, takže se omlouvám. Ale Ádia odmítla, tak jdeme to zkusit ještě jednou. Let's go. No, uvidíme, tak ještě jednou to zkusíme. Nebojte. Ahoj, to se mi to nějak seklo. Úplně v pohodě, čau, Áďo, jak se máš? A, no, já nevím, jak to vysvětlit, kdo je kde. To je jedno, stejně to každý vidí podle svýho. No, to je jedno. Každopádně, jsem chtěl říct, já jsem vůbec nepochopil ty... Jenom co je tady to za vodu? Vůně. Aroma, ať to tady voní, víš? Tak to jo. A to se nějak jako, že... Jak se tomu říká, že to nějak... Ne, podpálíš, že to... Jsem měla mobil. Myslím, že to bylo... Ne, v 6. třídě určitě ne. Bylo tak 4., 5. podle mě. A právě, že tak, nemyslím si, že jsem chtěla domů, to ne, ale jakože jsem volala, máme jistým před školou přejít pro mě, podle mě.